Ahoj děti, podíváme se na stranu 12, na úvodní žlutý rámeček. Je nadepsaný násobení mimo rozsah malé násobilky. Jak budeme postupovat? Větší činitel si rozložíme na stovky, desítky a jednotky. Stovky, desítky a jednotky zvlášť. Vynásobíme menším činitelem. Všechny součiny sečteme. Takže si to ukážeme na příkladu 154x3. Toto trojciferné číslo rozdělíme na stovky, desítky a jednotky. No a. Každou tu stovku, desítku a jednotku vynásobíme tím menším činitelem. Takže 100 3 plus 50 krát 3 plus 4 krát 3 100 3 rovná se 300 plus 50 krát 3 150 plus 4 krát 3 rovná se 12. Tyto součiny dílčí sečteme. 300 plus 150, 450 plus 12, 462. Takže. 154 x 3 rovná se 462. Úplně stejně postupujeme i při násobení dvojciferného čísla jednociferným, takže 15 x 3 rozdělují na desítky a jednotky, 10 x 3 30 plus 5 x 3 15, 30 plus 15 rovná se 45. Pojďme na první cvičení. Zadání vypočítejte a jdeme počítat. Takže tady násobíme dvojciferné číslo krát jednociferné. Takže rozdělíme na desítky a jednotky a vynásobíme tím menším činitelem. 10 krát 4 plus 7 krát 4, takže to je násobení má přednost 40 plus 7 krát 4 28 rovná se 68 19 krát 3 10 krát 3 plus 9 krát 3 rovná se 30 plus 27 rovná se 57 13 krát 5 tak a teď už mi můžete napovídat 10 krát 5 plus 3x5 rovná se 50 plus 15, 15, pardon, rovná se 65. Tak, tohle už zkusíte sami. Takže si na chvilku přerušte video na papíře, si to vypočítejte a za chvíli vám ukážu řešení. Takže vypínáte teď. Tak, máme vypočítáno, takže se díváme na řešení. Já se podívám tady to, co jsem já vypočítal. Chybička by se tam mohla vloudit. Takže jak jste počítali tady? 10 x 3, 34 x 3, 12, 30 plus 12, 42. 10 x 7, 70, 1 x 7, 7, 77. Jo. 10 x 4, 40 plus 6 x 4, 24, 40 plus 24, 64. Tohle se dá počítat velice rychle i v hlavě, vidíte to? Takže. Jestli tam byla nějaká chybička, nebo ještě se necítíte, že byste to zvládali, jdeme na další příklady. Takže zase si přeruš to video a za chvíli vám ukážu výsledky dalších příkladů. Tak, a kdo si teďka už zapnul opět video a chce si zkontrolovat? Takže mu ukazují výsledky. 10 x 6 60 plus 6 x 6 36 dohromady 96 a tak dále. Tohle vypadá náročněji. Takže 3x30 8. X, 30 x 8. No, 3 x 8, 24, to je 240 plus 56, 7x8. 240 a 50. Stejně tak vypadá náročněji tady to. 60 x 5 to je 300 plus 3x515. Mhm. Tak, ještě tam byla možná nějaká chybička, nevadí. Jsou tady další příklady, ty už jsou teda náročnější. Takže si to ještě jednou zkusíme spolu. 50

Zkuste to tímhle tím způsobem, tohle už je náročnější do hlavy, možná, že to nikdo nezvládnete. Tak na chvíli si přerušte video a zase za chvíli ukážu výsledky. Tak vypočítáno, tak se podíváme na řešení, já jsem to vypočítal dobře. No a tady, jestli jste už neměli žádné potíže, žádnou chybu, tak si myslím, že zvládáte násobení mimo rozsah malé násobilky, násobení těch dvouciferných čísel.